Vládní krize vstoupila do svého třetího týdne. Na jejím počátku byla mimo jiné i otázka, jak Andrej Babiš získal firmu Agrofert. Odpověděl na ni velmi stroze, že koupil akcie za tržní cenu, tedy za cenu, za kterou je byli akcionáři ochotni prodat. Mnohem podrobnější odpověď přinesla naše reportáž už na konci března. Teď vám odhalíme, co nákupu předcházelo. Natáčela Jana Neumannová. No, já se vás chci zeptat na to, jakým způsobem jste kupoval akcie Agrofertu. Agrofertu? Já nevím, proč bych vám to sděloval. No, ta základní otázka... Ano, to si dovedu přece. Ta základní otázka je, když Agrofert byl v roce 97 oceněný na 900 milionů korun. Tam to nevím, a kde to bylo ocenil. Znal si dva a je to ve výročních zprávách a v dokumentech Agrofertu zaznamenané. Vy jste v roce 99 měl, vydělal řádově miliony korun. Za kolik jste tedy Agrofert koupil jeho akcie? Před necelými dvěma měsíci jsme v Reportérech rozplétali základní otázku. Jak se stal Andrej Babiš vlastníkem Agrofertu? V roce 1999 a 2000, kdy nakupoval první balík 45% akcí firmy, vydělal podle svých daňových přiznání zhruba 8 milionů korun. Hodnota firmy přitom ale byla podle znaleckého ocenění minimálně 900 milionů korun, podle odborníků ale mohla být až několik miliard. Můžete mi říct, jak vysoké ty výdaje byly? Za kolik jste koupil akci Agrofertu? A proč by vám to říkal? Jako? Protože to byly vaše výdaje. Pokud jste měl na korunové dluhopisy... Já jsem Agrofert kupoval už dávno. Ano. A samozřejmě jsem měl na to peníze. A to není váš problém, jako, za co jsem to já kupoval. Kupoval jsem to za peníze. Podařilo se nám najít dosud neobjevené dokumenty. Díky ním jsme rozpletli nákup 10% akcií od společnosti Spolana. Za 10% Agrofertu zaplatil Andrej Babiš 2,5 milionu korun. A to přitom v době, kdy ve firmě zůstával nerozdělený zisk 56 milionů korun. Znamená to, že ten kupující vlastně si tím podílem koupil i podíl na tom nerozdělném zisku. A to bylo 5,6 milionů. To je minimálně 5,6 milionů. Ano. Takže vlastně to koupil za míň, než kolik prakticky tam byl ten zisk. Prakticky za polovinu toho, kolik si koupil jenom podíl na nerozdělených ziscích minulých let v té společnosti. Z tohoto hlediska to samozřejmě vypadá jako velmi dobrý obchod, za který jste zaplatila míň, než co jste si za to koupila. Kdo tedy Spolanu v té době vlastnil? Kromě dvou soukromých firem, to byl i stát. Fond národního majetku naprosto přesně, tady je uvedeno 36,73%. Nepochybně stát jako největší vlastník z nich, vlastníci 36%, se musel spolupodílet na rozhodnutí o tom, že prodá akcie Agrofertu soukromé osobě. Chtěla jsem vědět, proč takový obchod udělala firma, která byla z bezmála 40% vlastněná státem. Proč stát nechal prodat 10% podíl Agrofertu za 2,5 milionu korun, když jeho hodnota mohla být v řádech desítek či stovek milionů korun? Spolana přitom sama měla miliardové dluhy. Celková kumulovaná ztráta z minulých let ve výši 2,3 miliardy korun dosáhla hodnoty 51,6% základního jmění. V důsledku výše uvedených příčin se Spolana dostala v současné době do situace, kdy je ohrožena sama podstata společnosti nebezpečím vyhlášení konkurzu. Tyto dluhy později zaplatili daňoví poplatníci. Stát totiž Spolanu zachraňoval a taky částečně oddlužil. Proč tedy ale firma neprodala 10% Agrofertu výhodněji, tak, aby snížila svůj dluh? V tehdejší vládě Miloše Zemana za to zodpovídal jako ministr financí Pavel Mertlík. A když teda oni měli vlastně ten podíl, Spolana měla teda 10% podíl v Agrofertu, tak jaký vlastně ten podíl pro ně měl jako přínos, nebo jak vlastně, protože to byl dost významný majetek v té době? Nemám tušení, jak k tomu došlo, tohle fakt nevím. Nyní se vrátíme ještě dál do minulosti, do doby, kdy Agrofert ovládl Andrej Babiš. V té době generální ředitel firmy. Psala se 90. léta a jako v řadě jiných společností došlo k podezřelé operaci.
Během ní se vlastník Agrofertu, slovenská firma Petrimex, odstl na vedlejší koleji. Agrofert prosperoval, rostl mu biznis, brzo měl obrat v miliardách, ale to trvalo vlastně jenom 2 roky, protože poté se stala operace, přes kterou Petrimex přestal být většinovým majitelem toho Agrofertu a Agrofert de facto ovládl Andrej Babiš. Jak ta operace vypadala? Víme, že došlo k navýšení základního jmění, ale paradoxně toho navyšování základního jmění se neúčastnila matka, to znamená Petrimex, ale dodnes záhadná švýcarská společnost OFI a v menším měřítku také spolna Neratovice. Měla ta transakce nějakou logiku? No, jedinou logiku měla z pohledu Andreje Babiše. Do Agrofertu tak vstoupili 2 noví hráči. Firma Spolana investovala 400 tisíc korun. Pro nás klíčová záhadná švýcarská společnost OFI ovládla většinový podíl. Akcie nakoupila za 2 miliony 600 tisíc korun. Právě o firmě OFI se zatím žádnému novináři nepodařilo najít bližší informace. Ta firma nikdy nepostupovala nějak samostatně a i na valných hromadách ji zastupovali právníci Agrofertu. Takže je víceméně zjevné, že jde pouze formálně nějakého jiného vlastníka. Co vlastně my můžeme zjistit o té firmě OFI? V současné době jedinou informaci, kterou můžeme získat, je, že se takhle jmenuje, na jaký adrese sídlí a kdo je statutárním orgánem té firmy a zároveň jaká je suma základního kapitálu. I tato otázka zajímala premiéra Bohuslava Sobotku, když žádal po ministru financí vysvětlení. Andrej Babiš odpověděl takto. Jednalo se o moje švýcarské spolužáky a přátelé z doby, kdy jsem ve Švýcarsku studoval. Je s podivem, že si tuto informaci, která byla na internetu v různých formách, již mnohokrát probírána, páni poradci nedohledali. Co se týče údajných švýcarských spolužáků, zůstali podobně neviditelní jako manželka inspektora Kolomba. Také je nikdo nikdy neviděl. Andrej Babiš chodil podle informací z lycea do této školy necelý školní rok. Kvůli zdravotním problémům se vrátil na Slovensko. Nastoupil jsem ve svých 16 letech. S kým mohl tehdy navázat tak úzký kontakt, že mu po 25 letech důvěřuje a financuje podnikání? To se nám zjistit nepodaří. Kdo to konkrétně je, nikdy neřekl, nedá se to zjistit, protože lyceum tvrdí, že takové údaje nemá. A Babiš to nikdy nedokázal, žádnou listinou, ničím. Proč nás to zajímá? Jak víme, OFI se stalo většinovým vlastníkem Agrofertu, který později přešel do rukou Andreje Babiše. V době, kdy OFI vytěsnilo většinového majitele, firmu Petrimex, neměl Andrej Babiš oficiálně dost vysoké příjmy na to, aby navýšení základního jmění mohl provést sám. Jak tedy vlastně tu transakci vnímáte? To, že tedy tam vstoupil nějaký nový investor, který tedy vlastně se stal majoritním vlastníkem té firmy? Tak já nevím, to je těžko spekulovat dneska zpětně, ale to samozřejmě ví nejlépe ty lidi, kteří tu investici udělali. Ale samozřejmě to byl v podstatě odstartovalo ten proces převzetí Agrofertu od Petrimexu. Proč a jakým způsobem a jak to já nedokážu z účetnictví poznat? Celý projekt Agrofertu jsem já vymyslel. Firma určitě beze mě by nikdy jako neexistovala. Zajímalo mě, v jaké kondici byl tehdy Agrofert, když ho Andrej Babiš ovládl. Společnost dosahuje v roce 94 tržeb téměř 2 miliardy. Ale při tomhletom obratu je tedy generován nějaký hospodářský výsledek řádově 16 milionů korun v roce 94. Tyto obchody závisely na smlouvách především s Duslem Šala a Lovochemii. Ty Agrofertu spadly do klína poté, co vytěsnil Petrimex, což byl podnik zahraničního obchodu, v němž Andrej Babiš pracoval už za socialismu. Bez těch smluv dal by se vybudovat Agrofert do té podoby, v jaké dneska je? To je ten potenciál a to je ten majetek, který ta firma má. To jsou ty smlouvy a ty budou garantovat budoucí výnosy. Bez nich by to bylo velmi těžké dostat se na ten trh. Ta hodnota firmy v roce 94 se podle mého názoru pohybovala někde mezi 27 až tak 150 miliony. Jak tedy přesně firma Petrimex o nadvládu nad Agrofertem přišla?
Ve Slovenském národním archivu jsou uloženy veškeré zápisy z porad vedení, zápisy z jednání představenstva či valných hromad. Je z nich patrné, že první zmínka o tom, co se stalo, padla až na poradě vedení více než 2 měsíce po změně majitele. Jinými slovy, o změně majitele se v Petrimexu nevědělo. Inženýr Štefan Petkanič informoval o jednáních týkajících se Agrofertu. Konstatoval, že v Petrimexu nebyly materiály týkající se Agrofertu, výpis z obchodního rejstříku, stanovy a podobně. Podíl Petrimexu v Agrofertu je místo proklamovaných 100% jen 25%. Vzhledem k uvedeným faktům podalo představenstvo Petrimexu na firmu Agrofert žalobu pro majetkovou újmu. Co se tedy přesně stalo? 13.2.1995 se měli sejít členové představenstva Petrimexu. Měli schválit ono navýšení základního jmění Agrofertu a zároveň se tak vzdát předkupního práva na akcie. Tímto krokem připravili Petrimex o 100% podíl v Agrofertu. Několik dní na to, již sám Andrej Babiš došel k notářce, nechal udělat oficiálně potvrzený záznam o této změně. Andrej Babiš mohl využít situace, že byl v dvojjediné roli. Zastupoval jak Agrofert, tak mateřský Petrimex. Když se o nevýhodné operaci dozvěděla dozorčí rada Petrimexu, Andreje Babiše odvolala z představenstva firmy. Petrimex podal žalobu a chtěl Agrofert zpět. Soud samozřejmě v první fázi zkoumal vůbec podmínky řízení. A v podstatě, když to řeknu úplně laicky, tak žalobce propásl lhůtu k podání žaloby o 3 dny. Soud tehdy vůbec neřešil, zda proces proběhl správně. Dostali jsme k dispozici celý spis. Z dokumentů se můžeme pokusit ověřit, jak významné pochybnosti okolo transakce byly. Vlastník vlastně za 75% Agrofertu zaplatil pouhé 3 miliony korun. Pak nevidím důvod, proč by to Petrimex dělal. Jedna z hlavních otázek je, kolik lidí o celé transakci rozhodovalo. Podle právníků to museli být minimálně 3 z 5 členů představenstva Petrimexu. Pokud by byli přítomni pouze 2 z 5, pak by to představenstvo Petrimexu nebylo usnášení schopné, nemohlo by nikdy přijmout rozhodnutí o tom, ať se Agrofertu zvýší základní kapitál, ani ty následující další kroky. Na jednání měli být přítomni 3 členové představenstva. Andrej Babiš, Anton Rakický a Elena Trenčianská. Tady je ale háček. Elena Trenčianská na jednání Agrofertu prokazatelně nebyla. Odjela totiž na služební cestu do Anglie. Vy jste teda jako nebyla na té valné hromadě, když to bylo teda nějakého toho 13. února 95. Tam jste nebyla přítomná. Ale byla. To a když jste měla jako, mít na služební cestě v Anglii v té době? Ano, to je... No, máte dobré informace. máte lepší informace, než já si vzpomínám. Tak mě jde právě o to, jak to bylo, protože jste měla být na 2 místech zároveň. Ano. Víte čo, já bych se na to podívala, jako, jak to bylo, lebo vím, že už v této věci v tom čase byly nějaké nezrovnalosti, takže jako... Já by som sa vám jako príkladne ozvala. Víc jsme se od Eleny Trenčianské nedozvěděli. Oslovila jsem dalšího vysokého funkcionáře Petrimexu, který si ale nepřál zveřejnit své jméno. Jednoducho to bylo na služební cestě, to bylo doklad, jako pase, který bylo razítko, ne ještě, jako, tak jsem to zkontroloval. Jakože v pase měla razítko? To razítko se nedává, ještě i doložku musela mať. Doložku zní, ale kontrolovala se razítko. Jo. Takže... A potom dala prehlášení, že se jednání nezúčastnila, ale nedala prehlášení, že záznam som nepodpísala. Znamená, že to bylo, taký by som povedal, že... Jak Češi hovoria tomu, oblebovák. Všetko bylo jedno zrým, to byl taký komplot. Tak se Agrofert octl v rukách Andreje Babiše a časem se z generálního ředitele stal miliardář. Já jsem nešel do politiky proto, aby vy jste mě zkoušela z mého podnikání, o kterém vůbec nic nevíte a nevíte nic o podnikání.